Dobrý den, vítám vás ve firmě Framart SRO. Jmenuji se Daniela Fraňková a jsem zakladatelkou společnosti, která už téměř 20 let přináší na trh exkluzivní nábytek, doplňky pro domov a zahradu. Naše produkty nejsou jen obyčejným vybavením, ale jsou symbolem luxusu, kvality a neotřelého designu. Věříme, že krásné prostředí formuje naši pohodu a životní styl. Proto vybíráme pouze nábytek a doplňky, které splňují ty největší parametry designu, funkčnosti a zpracování. Naše vzorkovna v Tlumačově je místem, kde si můžete osobně prohlédnout a vyzkoušet pečlivě vybrané kousky, které jsou stělesněním kvality a nadčasového designu. Díky našemu kontaktu s renomovanými evropskými výrobci garantujeme vám prvotřídní zpracování, inovativní styl a to vše dodá vaší zahradě i domu neopakovatelný šarm. U nás najdete exkluzivní kolekce zahradního nábytku nebo také tašky na kolečkách té nejvyšší evropské kvality. Naše sklady jsou srdcem firmy. Každá zakázka prochází přísnou kontrolou, aby k vám přišly pouze dokonalé produkty v bezchybném stavu. Věříme, že vztahy se zákazníky by měly být založeny na vzájemné důvěře, spolehlivosti a otevřenosti. Nejste pro nás jen dalším klientem, jste součástí našeho příběhu. S námi je život jednodušší.